Ahoj, vítám vás u dalšího dílu na hru Disco Elysium. Tak my jsme naposled tady skončili u toho rasisty, který tady neměl moc rád Kima. Jinak všiml jsem si minulý videí, že moc nevysvětluju vlastně, co se dělalo v těch rozhovorech, jako snažím se to nějak zhrnout, ale přece ty videa jsou potom takový kratší, to znamená, já se pokusím vždycky po tom rozhovoru nějak komplexněji uvést vlastně vás do děje s tím, že prostě pokusím se vysvětlit co trošku víc, co se právě v tom rozhovoru dělo. Stejně tak jsem třeba neřekl vlastně ve chvíli, kdy jsme volali skrz tu vysílačku, že jsem se napojil stejně tak na policejní stanici, kde jsem se vlastně dozvěděl, že mi chybí i ta zbraň. A vlastně ti si tam ze mě dělali tak nějak srandu, nebo z Rafaela, respektive jakože ztratil svou zbraň. Já jsem se to snažil zakamuflovat tím, že jsem se zeptal Kima, jakou on má zbraň, jakože řeknu tu samou, což nevyšlo, protože jsem měl, nebo Rafael měl úplně jinou. Takže od teďka se to pokusím vysvětlit trošičku víc. A to je tak asi celý. Každopádně, co se týká toho rasisty, u kterého jsme minule skončili, ten zase tolik nám toho neřekl. Akorát vlastně opakoval dokola, že nás tady vítá, blablabla, ale hlavně měl poznámky tady na Kima, že prostě vypadá, on prostě je to evidentně nějaký Číňan nebo Japonec nebo něco takového. Takže asi tak. A my jdeme dál teda, já jsem teda si uvědomil trošičku, že jsem minule tam vynechal jednu takovou docela možná podstatnou věc. A to podstatnou věc je, že vlastně tady na zemi bylo něco vidět a já jsem se na to nepodíval. Ale to možná nebude nic jakoby důležitýho. A jo, tady tohle z toho. Tak, tady to jsme teda viděli, co bylo tady na zemi, tak bylo docela dost zajímavý, protože já to vlastně můžu takhle zobrazit. Našli jsme tady stopy, které byly tady v tom bahně. A vypadá to, že náš případ se trošičku rozrůstá, protože podle toho, co jsme tady vydedukovali, tak bylo tady pár různých bot. Každopádně většina z nich byla pracovní boty, co znamená evidentně nějaký pracovníci, prostě nějaký těžký boty s kovou špičkou a evidentně nebo něco takového. A samozřejmě byly tady různé velikosti. Jedna z nich, vlastně jak to tady vidíme, tak byla vlastně 41, co znamená většina byla 44, 47 a tak, co znamená větší nohy. A jedna z nich byla 41, mimochodem já mám 41, jo, kdyby vás to zajímalo. Každopádně to byla z nich nejmenší. Takže buď to může to být muž samozřejmě, anebo taky někdo jiný, nebo samozřejmě žena může to být, nebo i dítě. Ale to nebylo úplně jistý. Každopádně byl tady dokonce jeden, který podle gripu, nebo v ripu respektive v bahně, tak odpovídal asi 200 kg. Což samozřejmě nedává moc smysl, protože samozřejmě existují 200 kg lidi, ale těžko by tady se jen tak procházel. A vypadá to, že tady ten 200 kilovej pán evidentně tak věšel tady toho pána na stromě. A podle toho, co jsme teda vydedukovali, nebo Rafael vydedukoval, tak to vypadá, že tady ten pán byl nějakým způsobem linčovaný. A pravděpodobně byl nějak mrzačený už předtím, než se dostal sem na ten strom. A vlastně ta parta lidí, která ho sem tak nějak asi odvlekla, evidentně a už bezvědomí, tak ho pověsila prostě na strom. Proto jsou tady ty gripy potom jakoby hlubší, protože evidentně jeden člověk, nebo evidentně ti lidi nesli tady toho pána a potom ho pověsili tady na strom. Takže to bylo, hledáme celou skupinku lidí, nehledáme jednoho vraha, ale celou skupinku. Což je dost zajímavý. Jinak byla tady ještě jedna taková zajímavá stopa a to byla taková jakoby hladší. Nebyla to taková jakoby hrubá od pracovní boty. A jo, takže to je asi tak pro tohle, co jsme tady tak nějak zjistili. Což se nám sice moc ne... Jakoby nikam nás to pořád... Ne, jako samozřejmě posunulo nás to hodně dál. Ale nevím upřímně kam teďka jít dál, takže se podíváme dál. Já jsem tam viděl vlastně, jak jsme byli u toho rasisty, tak tam byla vidět krásná skupinka lidí. Jinak opravdu se mi líbí tady ten dystopický svět, kdy je všechno takový, ani ne temný, právě že to je barevný, ale takovým tím škaredým způsobem. Já se ještě zeptám Kuna náhodou, jestli se mi tady neotevřela nějaká nová možnost konverzace.
Ok, takže s Kunem jsme nezjistili nic novýho, ten prostě bude dál házet kameny na mrtvolu. My s tím prostě nic neuděláme. Tohle je zajímavé, vidíte ten strom, jak jakoby vyrůstá. A, takže s nimi prostě nic neuděláme, on prostě, Kuno si bude prostě dál házet kameny, evidentně mu ani nestačila ta rána do nosu, kterou dostal, takže s tím já se teďka nebudu dál zdržovat. Mě by zajímalo, jestli tady máme něco nového. Jo, my tam máme ty pracovní rukavice, které jsme získali. Tak, tady je... Jo, to jsou nějaké ty nápisy, to vás úplně nebo mě to úplně nezajímá, samozřejmě. A, jako samozřejmě, občas to může zobrazit něco zajímavého, ale... Ale, většinou to jsou nějaké popisky. Samozřejmě je to něco takového, nebo respektive je to v rámci vlastně tady toho celého dění, takže asi tak. Tak, já se tady jdu popovídat tady s tím pánem, jestli je to pán, si pán, nebo co si zač, je to pán. Tak, tenhle pán evidentně tady zůstal tady s tímhle strojem, který je jeho. A vlastně to, co se tady děje, ono je to vlastně vidět, tak vlastně je tady zácpa, tak trošičku větší zácpa. Prostě nějak se to tady všechno nastokovalo. A co jsem tak pochopil, tak tady je nějaká blokáda, nebo vlastně ty lidi, kteří jsme tam viděli, tak vlastně nějak to tady celý zablokovali a oni prostě teďka nemůžou projít dál. To vlastně se můžeme rovnou podívat. A to, co mi vlastně říkal, nebo je to vidět, že vlastně společnost, nebo ta unie, která tady je, tak vlastně požaduje něco po společnosti, ale vlastně samozřejmě společnost zase chce úplně něco jiného. A lidi tady teďka nějakým způsobem protestují, blokují vlastně tady celou tu cestu, takže vozidla vlastně nemůžou projet. No a ten pán byl tak nějak jako spokojený s tím, co tak jako čeká tady, až se to všechno posune dál. Někteří řidiči prej utekli, jako zmizeli tady někde po prostoru. Někteří se šli zdrogovat, někteří opít a tak dále, každý si sám domyslí. Tak já se jenom podívám, jak to teda tady vypadá, když už je to tady zablokovaný. Výborně, Rafael umí aj vylíst po... Co tohle umíš, to se skočit? Jo, tady jsou nějaký jako schody z krabic. To je cool. Rafael umí aj chodit tak nějak jako do kopečka. S Kimem jsem nechtěl mluvit úplně. Takže ono to je až takhle zablokovaný, to je všechno. To tady sedí nějaká paní. Já bych se teda nejradši ještě podíval, moment, co je tady. Něco strašně zajímavé určitě. Dobře, tím jste si mohli zobrazit nějakou historii tady. To upřímně moc nemusím, to jako... Jako jo, mám rád, když jakoby ten příběh nějakým způsobem obalený, ale asi ne až tak moc. Tak. Jo, dobré kondice. Mně se líbí ten styl těch aut, že je takový... Jak bych to jenom řekl, tohle třeba vypadá docela moderně, vypadá to trošičku jak Cybertruck od Ilona Muska, ale... Samozřejmě, že ne, jenom je to takový dost ranatý podobně. A tohle zase vypadá jak něco, co tady možná jezdilo tak před 200 lety, možná ještě s koňma, dost možná. Přesně to jsem myslel, kočár nějaký. Tak, co máme zde, koš. Tak, mě by zajímalo, o co jde teda tady. Tady je teda nějaká blokáda. Nějaká velká blokáda. Tak, o co to je, zeptáme se toho velkého pána. Ten by nám mohl říct něco zajímavého. Ale, takže přistoupili jsme tady k tomu pánovi, který je evidentně lídr tady té skupiny, která tady tak nějak jako blokuje a dělá tady nějakou a jiné stávku. Vlastně to, o co tady jde, tak oni chcou pracovat, což bylo trošku nečekaný. Ale vlastně ta unie je prostě nechce pustit vlastně dovnitř. Tady jsou za to branou, jsou roky. A jak to tady teďka vidí, tak to tady skakuje, tak oni prostě všichni chcou prakocovat. Unie jim to slíbila, ale nikdo je tam nechce teďka pustit. A tady ten pán je tak nějak lídr toho celého. Každopádně, jak můžete i teďka vidět, tak i on sám, jako... furt opakuje stejný fráze dokola, že prostě mají právo pracovat. Vlastně vykřikuje tady furt to samý. Ale to, co zajímavý je, tak... Má na sobě dost utáhlý tričko na to, že vlastně jako má postavu.
tak samozřejmě to tričko se k němu úplně nehodí, stejně tak jako celkově to oblečení, jak kdyby prostě měl zvláštně sebraný oblečený od někud k komu možná patřil úplně někomu jinému. Já samozřejmě tohle nevím, tohle si nějak domýšlím. Myslím si, že on má nějak tak nějak prsty v tom mrtvém muži a že to, co nosí nebo to má na sobě, tak je jeho oblečení, což samozřejmě teďka nemůžu tvrdit, ale domnívám se to. A jo, takže oni se snaží dostat dovnitř, každopádně se jim to samozřejmě nedaří, protože tam nikdo nechce pustit. Tady někde nahoře, potom v kanceláři, tak je prej nějaký kontrolní panel, kterým by se měla dát otevřít ta brána. Každopádně to hlídají gardi, bezpečáci, nějaký prostě, no gardi. A takže mi asi mám teďka dvě možnosti. Samozřejmě mohl jsem se buď k ním přidat, nebo naopak je trošičku uklidnit. Já jsem se zatím nepřidal k žádné straně, pravděpodobně tady budu muset se potom nějak rozhodnout, jako jestli jim pomůžu otevřít ty roky, a nebo naopak právě bych mohl teoreticky zavolat další policie, aby je tady sklinila. Já si stejně myslím, že se do těch doků budeme muset nakonec dostat, takže teoreticky se možná k ním ne úplně přidám, ale každopádně otevřu tu bránu. Nevím, co teda, oni chcou všichni pracovat, což samozřejmě stejně, když tam nalítnou všichni najednou, tak pochybuju, že jenom tak lusknutím prstů, tak prostě se z ní stanou všichni pracovníci. Každopádně já už to tady dneska ukončím, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, můžete hodit like, případně koment a my se uvidíme u dalšího videa, takže zatím mějte a čau.